dokážou se ještě taky zajišťovat dobře. Poslední minuta první třetiny, co skupíme v oslabení, takže Šafránek, který se snaží udržet puk co nejdéle. Zahrávka na Paláta, Palát klinčí mezi třemi Korejci, kteří posílají puk za Vápenkovou bránu. Už ale běží poslední sekundy přesilovky Vápenka, už pomůže s rozehrávkou Palát. Ležal. Je Chan Chong Ho. Je to pádne a teď bude mít Vápenka přece u dva soupeře. Taky první mu zasáhl vyrážečku a o přihrávku toho dalšího už se postarali spoluhráči v poslední sekundy první třetiny. Zepalát a to už bude v pořádku.